Rosnopot je DSM Shah, vás srdečně zdravím a vítám vás u dalšího videa o Endraloni. Teď mi přišlo natočit pár videí věnovaných jakoby slovníku, kde si tady vždycky dáme takhle slovíčka. Teď už tady rovnou hodím česko-endralonský a endralonsko-český slovník a začneme písmenem A a vlastně si projdeme všechny slovíčka, jejich výslovnost, někde se zastavím, něco vysvětlím, anebo to prostě jenom přejdu, nebo budu s vámi hledat zase tu výslovnost tak, jak se to má, jako kdyby vyslovovat, aby jsme si to v podstatě jakoby zažili. Jo? Takže to neberte něco jako takový jakoby tupý vtloukání nějakých slovíček do hlavy. Je to v podstatě jenom takové jakoby neustálé pilování. Jo, zase třeba někde odhalíme, a tady jsme to mohli říct líp. Jo, a tak. Takže máme tady Ačko. A se řekne v endralonštině kohry. A s tím, že máme také možnost udělat zkratku, což je ono K s apostrofem, jo, v textu. Takže by se mohli říct Jurvalahes k ku alkohol a amulet. Ale stejně tak Jurvalahes kohryku alkohol a amulet. Tak, ale pojďme teď lépe k té výslovnosti. Máme tady A, kohry, I na konci, víme, že důraz je na první slabice kohry. A Jurvalahes, Z na konci, důraz na poslední slabiku. Ono v závorce že je neživotný, co se týká životnosti, k tomu se zase někdy určitě dostaneme, ale nicméně je to o zapamatování si to. Jo? Alkohol, neživotný, Jurvalahes. A důraz na poslední písmenko, jak jsme už spolu zjistili ve videích, se dá třeba dát tím, že vyslovím dané to písmenko Jurvalahes. Jurvalahes. Jo? Amulet ku. Anděl. Ahva. Auto. Dizir. Dizir. S tím, že stejně jako auto, tak autobus bychom mohli říct šéma nebo šíma, protože to je cokoliv, co má kola. Takže auto, desir, autobus, dazor. Nebo šéma. Aqua jako barva, smir. Podíváme se na endralonsko-český slovník od A. Aečrk. Aečrk. Člověk. Aečrk. Člověk. Ahita. Holub. Ahirai. Tupý ve smyslu intelekt. Ahirai. Moudrý. Takže ještě jednou. Ahirai, tupý, ahirai, moudrý. S tím, že tady přesně si můžete říct, stačí mi naučit se říct ahirai, s tím, že můžu dát přízvuk na první slabiku a nemusím rozlišovat a nemusím posuzovat a vím, že je to ona přímka s dvěma body. Tupý, moudrý, tečka. Tak, dále tady máme slovo kniha. Achšázz. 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 Milovat život. A hůnioslát. A hůnioslát. Znovu anděla. Ahva. Křídla. Křídla. A v češtině můžeme říct třeba jedno křídlo. Ale nemůžeme to říct v Endraloni, tam můžeme použít křídla vždycky jenom jako v páru, tam jako křídlo neexistuje. A máme tu tedy Ahuveyraningmalan. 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 Ahuveyraningmalan.
moře a dva výrazy. Eilik nebo Eilikiu a Vrkájel. Vrkájel. Že Eilik nebo Eilikiu, Vrkájel, moře. Nedostatečný a výborný, opět ten případ přídavného jména, kde důrazem můžeme rozlišit, anebo se můžeme naučit jeden tvar. Ajayi, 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 ajayi. Nedostatečný, výborný. A tady třeba můžete zase slyšet dobře, že někdy se důraz dá vyjádřit poklesem s tónem, s klesajícím nebo stoupajícím. Ajayi, ajayi. Výborně, ajayikče, ajayikče, anebo ajayikčí. A ještě mi napadá, když jsem tady u těchto z těch slovíček, že možná si říkáte, tyjo, tak důraz, tak jednou je to důraz podle toho, kde stojí samohláska na konci, nebo souhláska, nebo co tam vlastně jako kdyby je, a někdy je důraz podle toho, jestli to je přídavný jméno, tak co je nad čím. A dobré je vědět v Endraloni, že vždy jde o, teď jak to říct česky, o to, co je nejdůležitější. To, co má přednost, je většinou to nejdůležitější. Důležité je pochopení, není důležité jakoby bazírovat, a když se setkají nějaká dvě pravidla, vždycky vítězí to důležitější, které je důležitější pro pochopení předávaného sdělení. Jo? Takže třeba bych si řekl, je pro mě důležitější třeba předat důraz toho, že ten člověk byl opravdu moudrý, tak ho tam dám. A ten, kdo rozhoduje o tom, co je důležitější, je ten, kdo hovoří. Jo? Tak, kde jsme to skončili? U výborně. Ajayikče, nebo ajayikčí. Vaření. Ačtrp. Ačtrp. A abychom mohli, nebo měli vlastně vyslovovat dlouze. Ajayičí. Ajayi. Ajayi. Ajayikče. Ačtrp. Ačtrpnát. Trošku delší můžeme zvolit. Je to tak, jo. Je to jako s tím Avalonem, jo. A pro někoho postřehnutelný, pro někoho nepostřehnutelný. A, takže vaření Ačtrp. A víme, že teda P na konci, tak tedy přízvuk. Důraz na konci Ačtrp. Ačtrpnát. Vařit večeři. Vařit oběd. Ačtrnát. Hlava. Ačtvár. Bolest hlavy, to je slovíčko, to z toho mě hlava rozbolí, když já to vyslovím. Ačtvár rečri. Bolest hlavy. Ačtvár rečri. Pokace, kátce. A karielat. Vítat, přivítat. Andiolat. Drahé kameny a nyní uzdravit se a schonitnát. Tak to by bylo Ačko. Tak můžeme jít na Bčko. Já se tady dívám do slovníku s vámi, protože z hlavy bych si to nezapamatoval, takže já tady skutečně do toho musím dívat, takže nezlobte se, že se nedívám zrovna na vás, jo. B, vezmeme to teď v rámci té tabulky a pak přejdeme k Bčku v druhé tabulce. Bílá, volen, bivakovat, dorénat nebo dorínat. Bloumat, holinat nebo hůlinat. Bolet, ečranat, bolest. Ečraen, bolest hlavy, to už jsme tu měli, ačtvár rečrý,
bratr, trpéč, bratranec, džuntanár. A podíváme se do endrologického českého. Barditon, kdy, beza, sebranka. Tak, a já se tady podívám dál na to Bčko. A máme tady v pokračování v další tabulce, teda slovo břicho. A jak už jsme o něm hovořili, ten, kdo sleduje, tak možná ví, tady je hodně důležité. U některých slovíček v Enroni nelze prostě změnit ten význam, protože když řekneme regihente, je to idiom a já tam nemůžu říct regihente, protože to bych vlastně popřel to, co ten idiom říká, nebo popřel, řekl bych to jinak. Hente je srdce, hente je břicho nebo žaludek. Byliny, dženni, být užitečný, vopruát, být nemocný, solotunlat, být zdravý, solonlat. Tak Cčko, tak možná, že to dneska svoukneme všechno, a možná jsem si říkal, tak udělám jenom kousek, no tak uvidíme. Cčko, cesta, lento, cizinec, trumpinec. Cítit, co nás přesahuje. Oharazanat. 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 Cítit energii. Vaklínat nebo vaklénat. Vakchlénat, vaklínat. Cítit vůni. Smeronat. Smeronat. Je to tak? Smernonat. Smernonat. Nebo smírnonat. Okay. Co? Smoraton. Cukr. Pentoa. A jdeme na Cčko v Endraloni. Casaedita. Casaedita. Pán domu. Cmuklénat. Vědět. Cmuklénat. Nebo cmuklínat. Coak kolína. Coak koléna. Matka. Coak komon. Manžel. Cokko, pachatel. Slovo pokračovat. Colevon netenat. Colevon. Colevon. Colevon tenat. Aha. Colevon tenat. Colevon netenat. Colevon netenat. Teta. Conoanna. Conoanna. Odpočívat. Cvakkvannat. Cvakkvannat. Tak super. Samozřejmě u všech slovíček, které jsem tady přečetl, a teď je čtu fakt jenom kvůli té výslovnosti jako kombinaci těch písmenek, tak ještě bychom si hráli s tím důrazem. Jo, ale to teď tady nevidím jako úplně to nejdůležitější. Tak, če. A máme tady če v češtině a chá. V Enderlně, že chá se čte jako če. Tak, čarodějka, kvantrasa, čekat, mahantérlat, člověk a ečrk, černá jako barva, ohanataricsk, ohanataricsk, ani to neřeknu, ohanataricsk, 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 ohanataricsk. Ohanataricsk. Takže je vidět, že vlastně třeba s tímhle slovíčkem bych si musel ještě pohrát, aby se mi jako zautomatizovalo. Jo? Ohanataricsk. Černá díra, kolechonter, červená, šchmán, červí díra, havaranté. Tak, čalaka, hodný, čalaka, zlý. Čas? Ne. Časniárnesi? Neexistuje nikdy, v žádném případě. Česšreat? Jít.
čmone, mladý, čmone, starý, čoképer, hloupý, čoképer, chytrý, čolejmer, strýc, čoréve, oči, čorénat, vidět. A z nějakého důvodu tady máme napsanou slovníku, asi to je překlep, netuším, musím se podívat později do knihy, jestli tam to mám upravený nebo ne. Asi bych to zapsal s dvěma E a ne s E dlouhým, jo, že to možná byl jenom můj překlep. Tak, Dčko, dát, honalanat a Dčko v Endrolni, daharant, soudce. Tak. Podíváme se dál. Jsem se ovšem zavřel chytře. Tak. Další tabulka. Pořád pokračujeme v D. Dáci, honiulat, dcera, tyjašmi. Tyjašmi. Déšť, keščl, keščl, tyjasčmi, dcera, keščl, déšť, děkovat, oat, dítě, hačzlér, nebo hačzlír, dlaň, oa, tyjo, a teď si nejsem jistý, jak se čte x, já se musím podívat, to nechci vám kecat, teď úplně si to teda nevybavuju. Jako ch ve slově, když je to na začátku, tak jako x, když je to uvnitř slova, jako ch, takže dlaň, oachanéna. Dlouhý, kasatyr, dobrý, rukvéja, dopravice, vokré zmirnat, protože se čte se jako se, vokré smirnat, dopravice. Dorazit, Lamentérat. Dostat. Kaherézat. Aha. Kaherézat. A zase tam máme z, takže s. Kaherézat. Doufat. Hedžlonnat. Dovolit, nechat. Rolatlat. Drahé kameny, anini, drak, hašhamanarv. Druh, kašhišhu. Družka, kašhišhunni. Dříví, ksontir, protože x je na začátku, ksontir. Dům, Hasvi. A v Endraloni. Dasor, autobus, tisat. Jet, disir, auto. Dohanna, slabý. Dohanitnát, onemocnit. Dorénat, bivakovat. Tak, Ečko. Energie, námich, nebo námiků. Ečko v Endrolni, Echonér, skála, Echraenn, bolest, Echranat, bolet, Eichr, mouka, Echtra, listí, Ertvech, kolo, Echoa, stehna, Eichra, promluvy, Efko, fialová, holem,
Enderloni, Fiolun, spojenec, Fortana, ostrý na broušení, Fortana, tupý, Fortelecue, princ. Tak, pokročíme dál. A takže další tabulka. A dojedeme si F-ko, frotre, tlustý, frotre, hubený. Frknav. Sestra. G, v češtině tam žádný slovo nemáme. J, Jajči, projece. Jumanina, princezna. H, hlava a čtvár, hloubka, mahvér, hloupý, čoképer, hnědá, hantyr, hora, nérma nebo nýrma, hodný, čalaka, holub, achit, hovořit, mluvit, nachorát, nachorát, hrušky, a není hruška, jsou hrušky, trofl, hubený, frotré, hulka, ketoráe, hvězda, jachabajelontos. H v Enderloni, H je. Je to tak. Připomeňme si háčko. Jak se vlastně čte H? Je to jako H, nebo je to jako H? Podíváme se na to spolu. Aha. H jako H, jemné s přídechem. Tak. Takže jedeme H, což je vlastně H. H je písek, Chachmiri, ošetřovatel, Chachchir, růžová. Tak, pardon, já si to musím trošičku zvětšit, abych na to líp viděl. Chachentrot, Chachentron, Chachentron, známý. Chachnulu, uklízeč. Chachranát, zavolat. Hačler, Hačler, dítě. Hašmen, Hašmevráen, svěcené koření. Hašmervráen, svěcené koření. Hašmevráen, svěcené koření. Hašmejutu, svěcená polévka. Chanat, sjet. Chanobat, přemýšlet. Chantav, snoubenka, chantyr, hnědá, chasne, radost, chasnelot, hanzelot, pardon, safírová, hašamanarv, drak, chavaranté, červí díra, highland, páže, chajr, letadlo, chazaraty, pomeranče, vždycky plurál, hasvi, dům, chýzra, manželka, Heinil, zrádce. Heinil, spojenec. Heilonlat. Pardon, Hejnol. Hejlonlat. Vstávat. Tak. To by bylo háčko. A máme háčko dál. Ještě tady dojedeme. Asi háčko, podívám se, to bude asi pro dnešek stačit tu tabulku. Hečlonnát, doufat. Henlohen, láska. Henmenat, milovat věcně. Henmerénat, milovat nepodmíněně. Henme... Už jsem se celý ucheche. Henmerénat, milovat nepodmíněně. Henmerénavat, milovat soucitně. Henmerénavat, milovat soucitně.
Chenmer rénavat, milovat soucitně. Chenmerat, milovat podmíněně. A člověk si říká, že se to musí asi hodně naposlouchat, ty tři varianty, aby to mělo jakože úplně na jistotu, že člověk jde. A chenmenat, milovat věcně. Chenmer rénat, milovat nepodmíněně. Chenmer rénavat, milovat soucitně. Chenmerenat, milovat podmíněně. Chente, srdce. Chente, břicho. Herzoton, kde? Chešnelenlat, spát. A chešnenelat, to neřeknu zase. Chešnenlat, spát. Hejvá, kočka. Holežné, škůdce, holem, fialová. Holiturk, sůl. Holilinat, odevzdat se někomu. Holulnat, odevzdat se něčemu. Honalanat, je to tak? Honalanat, dát. Honiulat, dát si. Holinat, bloumat. Horiontos, země. Chošchmará, prabába. Huna, služka. Huni, sluha. Huntananá, sestřenice. Hurč, kakao. Hinne, záda. Chioáš, pes. A já jsem teď nakonec zrychlil, nejenom proto, že jsem se zasekl o umilování, ale proto, aby bylo jasný, že to ch není prostě ch, ale je tam drobný jako přízvuk. Čím pomalej se tím slovem budu zaobírat, tím důrazněji tam to ch, jako kdyby budu říkat chečlonnat, doufat, ale ono to je chečlonnat. Jakože člověk nepostřehne, že to není jako ch. Člověk postřehne, že je to takový uchuchlaný h. Hečlonlanat. Henlohen. Že to není jako henlohen, je to henlohen. Jako kdyby to bylo... jako kdyby člověk měl trošku rýmu de facto. Jako kdyby. Tak jo, máme tady ch. V češtině chléb. Čacka. Chlupy, šhary. Chtít. Ksovanatlat. Chytrý. Čokeper. Tak. A tady to pro dnešek nechám. A příště slovník číslo 2. A já teda ani nevím teď, jestli jsem dodělal to písmenko. Podívám se na to. Jo, příště půjdeme od Ječka. Nebo od Dž, jak chcete. Jo? Taky ho vrousno pod jedna je sám šá.